Ona, pánové, dokáže zpívat sama se sebou. Ale dokážete si představit hlavní roli. Všichni by se nám vysmáli. Jo, nejhůř, odnavit. Z ní třetí čarodějka by mohla. Co to bylo? Byl bych vám zavázán, kdyby Kristýna dnes večer zpívala pár týdny v Latrivi Játě. Doufám, že jste v pořádku. Váš duch opery. Teď si přečtěte to.